máme tady velký fenomén pomluv. Takže jak poznat pomluvu a hlavně, jak dát účinnou bombu, kurva, těm lidem, co ji šíří a co probojou. Takže bavím se s kámoškou a ona začne mluvit o mojí výborné kamarádce, která je nádherná modelka, to mají bohužel těžké v tomhle někdy, a říká, víš o tom, že ona jezdí na dovolené s chlapama za prachy prca? Jak zareaguje inteligentní ohrožený druh? Fakt? Kdo ti to říkal? A tam už uvidíš první reakci. No, to je jedno. To se říká. Jak to se říká? Člověk věci říká. Že který člověk je říká? Řekni kdo? Kdo ti to řekl? No, takže ti lidi samozřejmě... No dobré, tak jsem to s ní vytáhl. Říkala to jiná holka. Takže volám té holce. Ta už se dozvěděla, že to řeším, takže mi to nezvedala. Tak jí píšu zprávu. Jak si přišla na to, že ta moje kámoška chodí za prachy? To každý v Brně ví. Fakt, já to nevím. Takže každý ne. Že kdo ti to řekl? Odpověď. To je jedno, to ti nebudu říkat. No není to jedno, kdo ti to říkal? To je obvinění, kurva, z prostituce. A prostě vidí, že ti lidi neudávají zdroj, odkud to mají. Takže další otázka. Kdy byla na dovolené? S kým? Samozřejmě odpověď nedostaneš. No, takže se mi poslal výtažek z paragrafu o ochraně dobré pověsti a dobrého jména osoby s textem. To, co šíříš, je obvinění z prostituce. A ještě jednou se dozvím, že to říkáš o mojí kamarádce. Můj právník na tebe pošle žalobu. A ticho. Vždy, když slyšíš pomluvu, hned. Kdo ti to říkal? Kdy se to stalo? Kde se to stalo? A uvidíš. No, to není podstatné. To všichni ví. A pořádně je rozsekej.